Čuli zrejme z mojho prvního videa a dneska to bude jak si dát rychle level up, kdybyste třeba chtěli předehnat kamaráda nebo tak potřebujete hunger tenhle modrý a tady tenhle bílej s tou hvězdičkou. Nejdřív dáte tady tenhle a tady tenhle a furt to takhle budete dávat. Já vám ukážu, až do level up. Jakože, kdybyste nevěděli, tak level up je další level, jo. A mi to došlo. To musí to být tady tyhle, vám ukážu tyhle. Tak. Jdeme k 30. Tak a furt takhle budete dělat. Tak to vidíte, už máme tak nějak 46. Máme, jo, ty máš. A i ty buď za každý jsou dva, nebo aj tři jsou. Takže to je docela rychle, když to si na to zvyknete. Tak. A furt to děláte takhle. A takhle furt. Tak, tak. Bílej, modrý. A furt to takhle. A doufám, že mi slyšíte dobře. Vidíte level up. Takže doufám, že se vám tímhle videem pomohlo. Pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte taky like a těším se u dalšího videa, takže čau.